teďka u toho sloupku je kýbl s vodou studenou. Michal Davide, pěkně zase. Díky. Vypadalo to jako špičký dlouhák. Spravíme si vlasy, důležité před penaltou a dotáhnout a... Výborová, doufáme. Barva musí dát. Samozřejmě nervy pracují, hlava pracuje. Tady největší fanklub. Aspoň teď závěrečný prostřelek. To nám předvedou poslední 4 soutěži. Pokles pro Ondru, který dlouho zůstával bezchybný. Poslední 2. Máme tady vítěze kategorie kadet. Jihomoravského kraje dostává od Pavla Horváta. Královské Růfo. Ještě jednou potlesk pro Mik. Dostane i ona, server Pavla Horváta.